Ahoj, tady Deus, já vás vítám u další epizody ze Stainless Steel 6.4. V minulé epizodě jsme pomocí Spire získali Angers. Bo. Prostě pokud jste tu epizodu neviděli, tak se podívejte. A v téhle epizodě určitě dobijeme Marseille a nejspíš i Pizu. Jo. Už seru na papeže, nebo jakoby na křížový pevo, podle mě jsme tak silní, že to můžeme dovolit. Nám stejně nejspíš vyhlásí brzy válku, takže kontrol tu arabskou jízdu. Já jsem vlastně skončil na... Pokračujeme, že jsme skončili v minulý epizodě, takže já dám další tak, že jsem zapomněl na... Agenta. To stejně nějak podstatný, protože chci jenom jednat obchod. To je nemilé. Musím... A nemůžeme ustoupit do prdele. Do píče, no, naštěstí nám nepotopili lidstvo, že? Ale je to trošičku vracečka zpátky, no, jejich dohouny jsou prostě dobrý, no, asi hodně oproti váleční galej. Musíme... Prostě aby se vyl... No, jsou barci Francouzi, že nám... Já vám dobiju další město. Nejspíš další dvě. Tak mohl bych je zničit, no. Teoreticky. Na mě je další křesťany, nebo spíš další, aby jsme jako dvě války, že jo, máme dvě, jak doufám. To je logická, evropský papír. Stavění. Alma, takhle, Barcelona, Horda, Bordeaux, takhle, Clermont, takhle. Tak to bylo. Vystavení všechno, teď potřebujeme si vyhodit. Korset. Pojedu pomaličku. Nechci mít žádný překvapení. Heading ashore. Shube back. Yes, Sultan. Your enemies shall fall swiftly. Naam, great Sultan. Locating the foreigner's port. Our enemies will suffer. Tak vidím. Přicvičujeme tu jednu arabskou pěchotu a nechal bych tady... Ne, nechám tady... Mám to tady takhle. We move at first light. I will destroy you for the glory of France. My eyes are yours. 50%. From this shadow. 56% je to. Orders. Dejte to mi pěchota, dojde. How may I serve, Sultan? Tady my si máme spojené. As you will. Ještě Paříž. Zde. Spáj. Dijon. 30% k tomu. Má 24%, že bude vybráno, no, takže. Já
Kino. I live to obey. Like the wind, I will leave no trace. What is the infidel's name? As the Sultan wills, I live to obey. Like the wind, I will leave no trace. A máme dalšího francouzského. Bylo by tmůj byl bojovat, to dám automatiku, tam jsou 4-3 jednotky plus generál jejich. Papež tady zmizel. Nevím kam zmizel, no tady jsou. I am a soldier. Speak to our representative. An honor, but I am not here to parlay. Nevím, tady ty armády mají zaubén. Who or what offends you, mighty Sultan? One less infidel will see the dawn. Koukám, že tady jdeme dolů. No, aspoň takhle. Taky to. Ty skurvení kacíři, no, tady jich je prostě spousta. Třeba tady máme si, ne, tady jsem na tři i máme, ne, 4 dokonce. Prostě nemají žádný pěty a víru, nebo jak to nazvat a... Yes, inshallah, none of them have to kill Sultan. Yes, Sultan, your enemies shall fall. We have cut down the infidel's defenders. They resist us no more. But God, that's the heat. Just a little bit. Hlavně, že tady mají to, ne, balista, no jo. Zbytečná budova. Já se nechám ty, co mám free, protože stejně se odkala jít za mě. Ten vlastně se ničem. No. Long live the warriors of Islam! Our faith has delivered us victory! Jako říkám, takový... Ty... Zas bude, ale... Tohle. Když měla obléhat tohle, že jo? No to má kapalistu, no. Můžu si s něčím vrátit, nevím. Bych to v příštím trhu zpátky dobil. Is the infidel's name? No, chci si o další město. Je pro mě dobře. My eyes are yours. Armády mají, jo, vidíte? Come and fight me, you coward! Begone! You are not my liege. Je to sick. Katapulty jako to pak by to mohlo rozjet jízdu, že na poli jako na planině, že to mi nebylo jako. Mimo město, tak chci opět na nich vypnout jízdou a mají po katapulty. A myslím, že můžeme dát další, tak... A no, na diplom. No, není to priorita. Území se nám rozrůstá. Říkal bych možná, že Francouzi přijdou s diplomatem, že chtějí. Zatím, co oni získali? Oni zablokovali přístav a přišli o dvě území. Jo? No. Asi hnedka bude bitva, asi. Ne, to je to hromádu, co mám tam. No, už jsem si říkal to, že... Jako důvod mají o tom žádná.
nevím, jestli tady pak jsou Aztékové, možná ne v této tý části, tak pak budete instalovat, jestli to někoho vás zaujíme, ten Stainless Steel, pokud si to bude instalovat, tak 60. Horse Breeder, určitě ne. Nejsem zvíl, to mě zajímá. Co to mám bez sučka? Granada, to mě zajímá. Tady už máme vojenský budovy, já mám hodně. Jsem jedno. Vlastně, vlastně. To je z nich nejlepší. Murcia, nám je to tohle. Trošku jsem vyhledal, co to teda dělá. Tools. Výborně. Jo, tohle. A je to se dále. Ten peníze taky. Tools, Angers. Děláme tohle. Tohle. Parsi. Může být poškozená, no pochopil, jak může být poškozený to je město. Když jsem... What does the Sultan will? As you will, Sultan. Yes, my master? As you will, Sultan. Seeking an audience, mighty Sultan. As you will, Sultan. As you will, Sultan. As you will, Sultan. Resting here, mighty Sultan. Shubedak. There shall be no mercy for these infidels. The infidels' walls will not save them, Sultan. Let me take this place for you, mighty Sultan. To meet Mujol. Yes. How may I serve, Sultan? Yes, Sultan. Your enemy shall be destroyed. A crushing victory, my Sultan. Huh. Nechám jedny ty nubíšky. How may I serve, Sultan? There shall be no mercy for the infidels. We should the enemy no mercy, Sultan. Já bych mohl tam dát ještě... Joky. Nějaký střel, co člověk potřebuje. I live to obey, Sultan. As the Sultan wills. What is the infidel's name? Like the wind, I will leave. Note, I live to obey, Sultan. There is a target you had in mind, yes? Oni to vlastně takhle mohli obcházet, no. As my Sultan wills, this will be an honorable battle. Alhamdulillah! Allah has granted us victory! As my Sultan wills. King we meet on the battlefield. Je to se, no to je prostě Spear Militia 1.8, jo. Prostě. Já mám prostě lepší jednotky, jo. Yes, Sultan! We close for battle! Long live the warriors of Islam! Rozumím, hradu. To není všechno. Já jsem to tady mě všechny postavení, dostávám tady není ten ballista maker. Můžu cvičit.
zablokowania. Naam. By your will. Ja to mam. Nothing will escape you here, Sultan. Yala. Widzimy, co tutaj dzieje. Na sam to był ukryty na górę, w chrześcijanie tochu. Ale był w chrześcijanie. To był taki. Czym bez wyjła tej nam Jana. Infidels to kill, Sultan. Także... Tak spuścili to, że wyczynałem. Asasino? 36%. Co víc chceš, tyhle? Ale dobrej, ne dobrej, tyhle. Ty imáni jsou hrozný srčky, jo, ty má. Leonský, to není dobrý, to není dobrý. Mele, Leon jde s diplomatem, to nevíš nic dobrý. Ale když máme asi poslední dělat v území. No a se vytvíčím další jednotky. Teoreticky jich uchyt se všim. Dojdem tam, nejdem. Jo, další město. Snad, jo. Já myslím, že tady jsme skončili, můžeme na další tah. Co stane? Myslím, že napadne. Já mám úkol tu blokádu té pizzy. Očividně. Čím víc tahů teda, že jeden tah už jsem tu držím a žádná odměna nic. Kingdom of England. Bylo by nemilý, kdyby nám Anglie vyhlásila válku na jednu stranu. Tak jsem muslim, musím s tím počítat, že křesťané na mě budou útočit, jo. A tak co pak? Zatím nic. A počítám s tím, že se někdo vyhrojí. Archer's Guild, to je určitě ne. Mission success, výborně. Barcelona. Necháme. Marrakeš. Děkuji problém. Tak to za pomplona. Máme ty doly. Jo.
zase tohle. Jdeme tam. Tady bych možná měl dělat tohle. Ještě uděláme tohle. Our enemies will suffer. Naam. Yala. Proberem žoldák. To je 2.15. 4.14. To jsi lepší. Musíme. 2.1. Jo. A crushing victory, my sultan. Inshallah, none of them shall escape us. To battle! Sieging the wall. Infidels to kill, Sultan. Yes, Sultan. Your enemies shall fall. Thank you. Such is the fate of all infidels we face. These people bow to you now. Vím, že teďko to přišlo o dost bitev, ale... Ale... Podle mě to nebyla potřeba bojovat, no. To já bych vzal ten. Biskup. I live to obey, Sultan. As the Sultan, what is the infidel's name? Like the wind, I will leave no trace. As my Sultan will. Yes, Sultan, we close for battle. Alhamdulillah, we have prevailed. The word of the blessed prophet will be spread here. Victory! Další území moje. I live to obey, Sultan. As the Sultan wills. Like the wind, I will leave no trace. What is the infidel's name? As the Sultan wills. My zkusíme diplomata, jestli už přijmu mír. Je volové. Francouzský. Peněz na to nejsme úplně nejlíp. Je zase postavená, že to je královina. You want us gone? Then do something about it. You have something to discuss with us? Trade. I suppose we can agree to these terms. You have another proposal then? I do not think that is all my position. Fair. Kolik máme času? Uvidíme. Chtělo by to nějak stabilizovat tu ekonomiku. A ty Francouzi, co by dělali?
stále zkouší svoje štěstí s tím, že získají něco tím, že jim budou blokovat přístav. Či k tomu ne zrovna u bohatého města. Koupili blokovat třeba tu Kordobu, nebo něco tam, kde je centrum jako jiných říše, jo. Mohl bych to už nazývat asi říši, jo. Nechápu ten význam toho. Chat, jo. Mám docela jako v úzovkách strach, s čím přijde ono, aby se nám docela úplně než by z těch zareagoval, až se všem budeme. Maraké. Bych chtěl spíš explorat. Council of Nobles. Co s tebou? Seeking an audience. Is there something to discuss, mein guter Mann? Nein, this is not my job. Perhaps until next time. Nuh-uh. This thing here might be some kind of... Nádhera. Jo. Že ty je prostě chudý město, bylo možná víc než 7 toho, teda to původně počítal. Tak, tohle, jo, děláme tohle. Tohle. Je tam, je tam lo. Muzika. Rosas. Morán. Děláme tohle. Porto. Děláme tohle. Tam Barcelona. To je stejně. Rozšíření, otevření města. Tohle. Očividně nezajímá. No, vidíme, nějak agent, diplomat. Regenerus, tak jo. Ty peníze od vás. 10 000. Venus make offer. No, continue, mon ami. Mon ami. Peníze od nich nepotřebuji. A jak říkám, já potřebuji konsolidovat. Zaida, mighty sultan. I cannot go there. Musíme ukecat jen obchod. I cannot go there. An honor, my lord. But I am not a dignitary. Do I really need one of your own? Netřeba někdo rád to. I live to obey, sultan. Like the wind, I will leave no trace. There is a trap. Get you had in mind, yes? Bylo docela schopný, ale ne, neslyším. Ten asi ne je dost schopný. Cvičíme. A jeden pilát. Konečně. Heureka, tyhle. As the sultan will. I must rest now, master. Jo, by to chtělo tyhle ty peníze. Tady mám celou velkou armádu, že jo, která se mi sedí a dělá hovno, že jo. Kořenský pokoje. Tak jo. There shall be no mercy for these infidels. Direktor. We showed the enemy no mercy. We have cut down the infidels' defenders. They resist us no more. Já pamatuju, že to ještě měli. Independent France. Teď právě čekal,
recimo je tady, je to papež. Bude si něco získali od té Sicílie. Co tím překvapení? Zvodáky už nepotřebuju. Upravit, postavit tohle. A... Podáme další budovy, postavíme. Tak. Něco tam se kopu? Ještě chodí. Jsem myslel, že to bude jejich poslední území. Jak jsme nás nespoňovali z mojice? Co měl další tak? Třeba jako ty rigy bych mohl s tím Novgorodem, ale jako to je obchod za nic. Takže je pravděpodobný, že z toho nějaký peníze budou. No. Jako je pravděpodobný, že tam spíš to bude úplný hovno. A je to chodný. Do budoucna se to pak hodí, že jo, mít ty dohody, ale vidíme, co dělá Francie, jestli bude nebude hnedka zbrklá. Milan, vlastně i Benátky. Nevím, ten Janov, tě. Si třeba nedobyl nějaký ten ostrov, no. Kingdom of Leon, tak co Leon. Kam jako tu armádu? Nic. Nevím, jestli mají vojenské příslušky, měl jsem 32. Ale co? Swordsmith. Ne. New mission. Zabij někoho. I live to obey, Sultan. Some military units, aha. Alžir. Tak. Myslím, že můžeme. Kaslo. No, jen to od konce. Lisabon. Letíš obchod, taky zvyšuje růst. Jo. Kdyby obyvatelstvo, takže. A co a tohle ten generál celé se kupuje, takže taky půjde nahoru. Ne? Příměří, Benátky a Sicílie. Jsme jednička už celkově, jo. No? To je malý. Naam, great sultan. Sultan, we cannot serve. Jo, Korziku dobili. Já to nepotřebuji tolik. Infidels to kill Sultan! Orders! Corse! Get ashore! Yalla! Yes! Yes, Sultan! Your enemies shall fall swift! Orders, mighty Sultan! Zpátky. Yes, Sultan! Já mám I
seek an honorable engagement, dear foe. Tak jo. Stavíme všude, tady po... Co ještě furt teda je? Čumáku je, nebo... This is not a place for men to train. This is I live to obey, Sultan. This is not a place. What is the infidel? As the Sultan wills. Like the wind, I will leave no trace. Taky bych se jich mohl zbavovat, ale... Kacíři jsou priority. Já další nebudu. 28 tancek. Je mrtvej. Všichni jsou mrtví, dejme. No nic. Takže... to je asi pro tuhle epizodu všechno. Myslím, že je čas, takže mějte se krásně, budu rád za palec nahoru, za odběr a za komentář. Takže jak říkám, mějte se krásně a čau.